Tak já děkuji, že jsi dorazil. Dneska tady se mnou sedí Tomáš Marek, fotbalový rozhodčí, policista. Ještě něco, co bych měl dodat? No, je tam toho, co se týče fotbalu, víc. Aktivní hráč za sportovní klub Libeň, předseda tohohle klubu, pak člen výkonného výboru okresního fotbalového svazu na Praze Západ a předseda komise rozhodčích na Praze Západ. Jo, tak jsem si to hodně zjednodušil, koukám. To je docela jo. Ale když se řekne policajt a rozhodčí, vyskočí mi v hlavě hodně předsudků. Jak se s tím žije? Tak. A celkem v pohodě. Myslím, že oni ty profese, ač jedna je vlastně dobrovolná a druhá taková jako zavazující, tak mají hodně společného. Dá se říct, že v obou věcech člověk hlídá nějaký pravidlo. Na jedné straně jsou to zákony, na druhé straně jsou to pravidla fotbalu. Si myslím, že tímhle tím je to takový spojující. Máš nějaký oblíbený vtip o policajtech? Teď si na žádný nevzpomenu, ale jich hodně samozřejmě, co znám. Jako, nemám nějaký extra oblíbený. A o rozhodčích se nějaký neříkají? Jsem ještě neslyšel nikdy. A o rozhodčích se říkají taky vtipy, ale já si říkám, takhle se jako z patra hned nedám taky žádný, ale samozřejmě rozhodčí jsou spojovaný hodně s nějakou korupcí a s podmazání a takovýhle ty věci samozřejmě si potom z toho dělají lidi srandu, že? Když jsi to načal, setkal ty jsi se někdy vlastně s korupcí, co se týče práce nebo i toho rozhodování? Co se týče práce, tak nevím, jestli bych to nazval úplnou korupcí, ale já jsem začínal u dopravky, to znamená, že jsem dělal u dopravní policie a tam samozřejmě, když člověk zastavil nějakého řidiče, který byl pod vlivem alkoholu a ten se bál, že přijde prostě o ty řidičský průkaz, tak třeba tam nějaké nabídky padly. To samozřejmě jako zkoušej, když to řeknu takhle zjednodušeně. A na tohle samozřejmě nikdy člověk nereagoval, jako to by muselo být opravdu dojít už do takové fáze, že bychom si to natočili a pak už se dá jakoby u toho člověka mluvit i o korupci, že se snaží opravdu uplatit. Jo. Ale to je takový ten první jakoby ochranný mechanismus těch lidí, že se snaží samozřejmě, protože chápem všichni, že se tím živí třeba i, tak zkoušejí vlastně nějakým způsobem se tomu vyhnout, ale jinak jako jsem se s tím u policie potom nesetkal. V poslední době u policie už teď vůbec, protože teď v téhle době už nedělám jako v uniformě, dělám v civilu a tam se nesetkám s korupcí vůbec. Co se týče fotbalu, tak dejme tomu, že jsem se nějakým způsobem s tím setkal. Ne teda tady v Praze. V Praze jsem tady druhým rokem a tady jsem to teda ještě nezažil, ale v minulém působišti jsem to nějakým způsobem zažil. Okay. Ne, že bych jako se toho účastnil aktivně, ale byl jsem na některých utkání, které si myslím, že asi tak probíhaly jako nečestně a neférově. Co je vlastně teda teďka tvoje jako povolání, když už jsi v civilu, co to znamená? No teď pracuji u kriminální policie, kdy vlastně náplní práce je nějaké odhalování majetkové trestní činnosti. Samozřejmě jako tady nebudu dopodrobně jako popisovat, co a jakým způsobem ty pachatelé se snažíme dostat, ale je to už v civilu a vyloženě takhle to odhalování té majetkové trestní činnosti. Zjednodušeně pro pochopení vloupání do bytů, rodinných domů, sklepů, objektů. To asi takovým způsobem. Je to nebezpečná práce? Bych řekl, že svým způsobem asi ano. Ne úplně po každý, ale samozřejmě
když už potom jde, to řeknu obecně do tujího, tak ty pachatelé jsou ne úplně všichni, ale většinou uživatelé nějakých návykových látek. Takže je tam nebezpečí určitě v tom, že samozřejmě se dělají nějaké prohlídky těch osob, třeba i jejich jako nějakých věcí, kde oni samozřejmě moc nespolupracují. Může tam člověk narazit na nějakou jehlu, která může být zdrojem nějaký nákazy. A samozřejmě to, že užívají ty návykové látky, tak u nich jakoby nelze vyčíst nějakou jejich, když to řeknu, aktuální náladu. A člověk musí být připraven vlastně při tom úplně na všechno. Tam se může chovat jako, když to řeknu, beránek, ale za minutu tam může okolo sebe prostě bodat nožem a může to dopadnout špatně. Takže z tohohle důvodu trošku to nebezpečí tam určitě je. Jak moc je to akční práce? Když si člověk pustí kriminálku Anděl, tak tam to lítá. Ale jak je to ve skutečnosti? No, tak ve skutečnosti to tak horký určitě není. Já bych to asi tak, kdybych to měl procentuálně aspoň v té mý problematice, tak je to nějakých 60 na 40, to znamená 60% stráví člověk u počítače psaním úředních záznamů a různých operativních prostředků a 40% v tom terénu, kdy samozřejmě naše jakoby nejdůležitější práce je nějaký zaznamenávání nebo spíš zjišťování pohybu pachatelů, znamená kamery, vytěžování kamer a těch prostředků, které nám pak pomáhají k tomu odhalení. Jak často se vám daří někoho dopadnout? Protože hodně, nebo párkrát mě taky ukradli, protože žiju v Praze prostě. A nikdy jsem jako nežil v naději, že vlastně toho člověka dopadnou nebo najdou. Tak tohle, že tě někdo okrad, to už je taky trošku něco jiného. To je takzvaná krádež prostá. Mm. To není jakoby ten náš rank, když to řeknu. My děláme vyloženě opravdu krádeže voupáním, to znamená, že tam je důležitý to, že překoná nějakým způsobem, když to řeknu, nějaké zabezpečení. Mm-hmm. To znamená, když řeknu, necháš odemčený auto, někdo ti veme z auta věc, tak to není loupání. Jak jsi to věděl? Přesně jsem nechal odemčený auto. Jo, tak stává se to samozřejmě. Takže co se týče vlastně naší problematiky, to znamená ta majetková trestná činnost, krádeže vloupáním, tak nevím, úplně přesně to není, ale ta objasněnost celkově v Praze se pohybuje kolem 10%. Je to samozřejmě hrozně málo, ale musíme si uvědomit, že v tom jsou vlastně všechny tyhle ty krádeže vloupáním, to znamená sklepy, nějaký chaty, nevím, co tam všechno může být, sklady a takovýhle, ty samozřejmě toho je hrozně moc a jako, když to řeknu, ta naše působnost taky je ovlivněná tím, že máme policii v uniformě, to znamená nějaké místní oddělení, ty mají na starosti to svoje území, tak je potom jako taky rozdělená jakoby ta práce. Jako není to vyloženě to, co se dostává k nám, tak ta objasněnost je samozřejmě vyšší, protože už většinou tam máme jakoby nějaký ty pachatele, ale celkově je to kolem 10%, takže docela málo, ale i tak je to dost. Ono zase nějaký, když to řeknu, větší vloupání, tak ty už potom jsou většinou stejně tak jako, řeknu, vraždy, tak u vražd vlastně nějakých 95% objasněnosti, ale to je, protože to jsou věci, kde
je jakoby už, jak bych to řekl, u těch vražd je hodně málo jakoby náhod. Mm. Že tam už většinou buď je to v rodině, nebo je to prostě nějaký spor ohledně peněz, něčeho, a tam zjišťovat ty pachatele je tam jako jednodušší, v uvozovkách, neříkám, mm. jakože, ale je to jednodušší oproti tomu, oproti té majetkové trestní činnosti, kde samozřejmě, ne, že by policie nekonala, ale když to porovnám, tak může, a stává se to, tak poškozený nahlásí i krádeže marmelád. Jo. No, v hodnotě 200 korun. Jo, tak je asi jasný, že kvůli tomu nebudeme zvedat vrtulníky, teď to říkám úplně přeneseně, jakože bychom kvůli tomu nějak používali víc techniky nebo víc lidí, prostě takovýhle případy. Ano, může se stát, že se jako ten pachatel u tohohle dopadne, ale není tam ta velká pravděpodobnost. Když bychom to měli nějak kategorizovat, tak je to spíš jsou to jako loupeže, kdy jako méně promyšlení, anebo jsou to jako takový Dannyho parťáci, kdy se fakt jako kradou velký peníze? Já tě opravím, loupež není to samý, co v loupání. Jo. Loupež je nějaká krádež, kdy už je užitý násilí. Jo. To znamená, při loupeži k tobě přijde frér, vytáhne nůž, řekne dej mi peníze, to je loupež. Loupání není s násilím, je tam jenom překonání nějaký té překážky. Nejsou to žádný organizované skupiny, teda co se týče těch, když to řeknu, sklepů, a to jsou vyloženě opravdu ty uživatelé těch návykových látek, kterým jde o to jenom, aby měli nadávku. Takže ty obcházejí a kradou prostě i z ulice kola a taky, kde to jsou ty, nechci říct drobný krádeže, protože ono někdy s rádoby drobný krádeže, potom je krádež docela velká, protože to veme jedno kolo, který může stát 150, že? A už to je docela jako hodně peněz. Takže ty organizované skupiny, ty se specializují spíš právě na ty větší loupačky, no. Jako který jsem teda taky pár zažil, a tam prostě ta objasněnost je těžší v tom, že samozřejmě se v 95% jedná o cizinu. Mm-hmm. Prostě ty puse páchají vlastně tu trestnou činnost po celé Evropě a jsou to prostě lidi, kteří jsou na to nějak naučení. A vyloženě v téhle době už není prostě těžký si na Google Earth prohlídnout, řeknu, rodinný dům, jak je vlastně okolí toho domu, co tam je na ně může čekat, jako jak se na to mají připravit. Není to zas tak těžký a oni tohle docela využívají a prostě dělají takový nájezdy, a to se teď jako celkem nosí v Evropě, když to řeknu. A když byste někoho takového čapli, jak těžký je ho hnát jako k zodpovědnosti vlastně, když je to cizinec a těžko jako papíry nějaký a vůbec zjistit, jak tohle funguje? Nebo to už jde úplně mimo tebe pak? Nejde to mimo mě. Já zase řeknu tak na příkladu, kdy plácnu, je to asi tři roky. Tři roky se mi prostě stalo, že jsem měl nějaký dosah. V neděli mi zavolali, že je vykradený krám na Pařížský, kde vykradli krám s luxusníma kabelkama. Škoda tam byla přes 4,5 milionu. Nám se povedlo ještě s kolegou zjistit vlastně ještě ten den večer, kde byli ubytovaní pachatelé. Nakonec se zjistilo, že mezi hlavníma pachatelami byl občan Ruské federace, který ale v době, kdy mě vlastně volali k tomu případu, tak už byl na hranicích s Polskem. Jo, takže samozřejmě
se zjistily všechny možné informace. Spolupráce s Ruskou federací není úplně na vysoké úrovni. Každopádně tenhle ten člověk po 2 letech přiletěl do České republiky a s velkou slávou jsme ho hned na letišti po kontrole, kdy nám to samozřejmě vyskočilo, že jsme ho tady měli na souhlas s nějakým zadržením, takže potom jako se dá i ten cizinec. Hezký. No, ale tak často jde. Jak vnímáš českou společnost, když se dennodenně vlastně musíš setkávat s takovýma věcma? Jak to myslíš? Jak chápu českou společnost? Myslím to jako tak, že prostě tak každý se vídá s nějakýma lidma, tvoří si vlastně nějakou tu svoji třeba sociální skupinu a já se úplně nesetkávám jako se zločinem nebo tak, jako jsem v pohodě, ale ty jako to vlastně potkáváš denně, vidíš, jako co, čeho jsou lidi schopní, co se jako děje, jak často se to děje, tak jak vlastně se ti pak tady žije? Tak bych to řekl. Myslím si, že na tom nejsme až tak úplně špatně. Ona ta trestná činnost jako se zdá vysoká samozřejmě, ale v tom, kolik je třeba v Praze obyvatel, tak to není zase tak vysoký. To je, když člověk přijede na venkov, na menší vesnici a zeptáte se tam prostě někoho, prostě kdy tam naposledy se něco stalo takového, když to řeknu, teď budu mluvit teda třeba o tom vloupání do toho, tak se tam třeba 3 roky nic nestalo. Jo? Takže ono to není tak, jako že bychom žili ve státě plným zločinců. Myslím si, že to je opravdu malý procento těch obyvatel. A naštěstí jako se nejedná o nějak hodně násilnou tu trestnou činnost. Mě třeba jako co mě hodně děsí a co v poslední době se ani moc jako v médiích nezmiňuje, tak je celkem dost sebevražd. Ač jako jsou to prostě věci, které člověk vidí v těch statistikách a ono, když si člověk potom jako koukne a zjistí, že v Praze za měsíc může být třeba až 50 sebevražd, tak si jako člověk říká, že to je hodně dost a nevím, co to jako za příčinu, jako, že se tolik lidí bere život. To mě třeba jako překvapuje, no. Víc než jako, že bych se bál, že já nevím, mě někdo okrade na ulici. No, na to taky neznám odpověď, teda. Jaký je tvůj vztah k fotbalu? No, fotbal. Mám práci, fotbal a pak asi rodinu. Ne, to ne. Je to tak jako práce, bych řekl, asi na posledním místě. A pak je, se to dělí, ta fotbal, rodina. Pro mě fotbal je v životě hrozně moc. Já jsem nikdy nebyl jako nějaký profesionál, ač co se týče hraní fotbalu, ani jako rozhodčí. Jako rozhodčí jsem nejvíc byl v tom kraji, kde jsem ještě doteď. Jako fotbalista jsem hrál maximálně B třídu, a to jenom proto, že jsme odhlásili soutěž a museli jsme jako Bčko dohrávat. Ale žiju fotbalem tam u nás na té vesnici, dělám tam předsedu, dělám tam vlastně úplně skoro všechno. Pomáhá mi s tím táta, rodina, brácha. A to mě jako naplňuje a mám to hrozně rád. No. Spíše mě mrzí, že to je na úkor toho rozhodčího, protože pak už jako nezbývá čas na to, aby člověk dělal rozhodčího, nejde být na 2 místech najednou. Takže asi dá. A když bych se třeba bavil jenom o tom fotbale teďka, tak kde jsou tvoje ambice? Dělat právě ten klub nebo posouvat se jako rozhodčí?
Já myslím, že jako rozhodčí se posouvat určitě nechci. Mně už to několikrát nabízeli, ale za prvý jako z časových důvodů, i proto jsem vlastně odešel ze Středočeského kraje, hlavně kvůli časovému nároku vlastně. Tady soutěže vlastně v tom kraji, co se týče Středočeského kraje, tak jsou časově fakt náročnější, protože tam, když člověk dostane dva zápasy za den, a to jsem třeba měl i 4, někdy i 6, když se to opravdu sešlo, tak stráví opravdu od 7 od rána třeba do 9 do večera pryč. Prostě celý den na cestách. Tam jsme dopoledne měli zápas na Rakovnicku a odpoledne jsme přijížděli na Berounsko a vraceli jsme se opravdu v 9, v 9:30 večer domů. Z toho důvodu já jsem si prostě řekl, že jako mě to baví dělat rozhodčího, ale abych jezdil prostě takovýhle dálky, tak jsem přešel do té Prahy, kde mi to vyhovuje daleko víc a hlavně se věnuju tomu klubu, takže v Praze vlastně chodím pátky, soboty, hlavně teda soboty, no, kdy je vlastně největší nápor těch utkání v Praze, takže to je jakoby ten hlavní. Takže postup pro mě jako určitě ne. Mně stačily ty dálky ve Středočeském kraji a v ČFL divize, tak to jsou ještě větší dálky, že tam už člověk jezdí od Jablonce k Českým Budějovicím, když to řeknu takhle. A to bych asi ani nechtěl už. Takže určitě jako žádný další ambice nemám. Co se týče fotbalu jako hráč, tak to už vůbec ne. Já jsem vlastně šel dělat rozhodčího po tom, co jsem si utrhl křížovej kolení vaz. Tak jsem si říkal, že zkusím dělat rozhodčího, tak to je nějakých 11 let, co to dělám. A jako fotbal už opravdu jenom rekreačně, to soutěž taky, ale 4. třída, prostě si jdem kopnu tam s kamarádama, aby jsme měli žízeň. Co tě na tom pískání baví? Tak já mám rád jakoby řád. Nějaký jako líbí se mi prostě, že to má člověk nějak nalajnovaný. Baví mě to. Hlavně z toho beru ten benefit, že má člověk jako pohyb. To si myslím, že je pro mě jako hodně taky důležitý. A je to prostě fakt pro mě už jenom zábava. Hodně velká zábava. A když potom to člověku vyjde to utkání, tak je to úplně nejlepší. No. Není na to prostě, když jde člověk z hřiště, není hlavním, jako hlavní osobou, která by jako byla na tom důležitá, ale přijde prostě každý nebo téměř všichni hráči a poděkují, jak hosté, tak i domácí. Prostě to si myslím, že asi největší odměna rozhodčího, co může být. Aspoň teda pro mě. Já jsem obepsal známý kamarády, co hrajou v Přeboru. Pozbíral jsem nějaký, řekněme, výtky vůči jako rozhodčím v Praze. Mám tady pár bodů jenom. Já ho vždycky jako zmíním a dám ti prostor to třeba vysvětlit, nebo jak to vidíte zase, že jako vy rozhodčí prostě z té druhé strany. A pak vlastně bys klidně mohl říct, co naopak, když bys měl ty třeba dát nějaký jako výtky na hráče, aby se to jako z jedné strany, z druhé strany třeba potkalo a fungovalo to jasně nejlíp, jak může. Jako první bod, tady mám používání karet. Přijde mi, že ten metr třeba oproti jako profesionálním soutěžím je o dost volnější, že jako hráči třeba zrovna v tom Přeboru, hlavně i třeba v A třídě, kde jsem taky pár zápasů viděl, si můžou dovolit jako mnohem víc tvrdosti nebo jako nebezpečné hry. Obecně i třeba víc faulů. No, je to na zvážení. Já si myslím, že každý ten rozhodčí má jakoby svůj určitý metr. A ten si myslím, že je hrozně jako znát. Jo. Já mám tady v Praze asi 80 utkání. Z toho jsem odpískal jako hlavní rozhodčí kolem 30.
a dal jsem všeho všudy asi 5 červených karet, možná jenom 4, nevím, to bych možná. A to vlastně jenom jednou za opravdu nějaký zákeřný jako faul. Ani to nebyl zákeřný faul, byl to prostě taková reakce staršího hráče na mladšího, který si prostě dovolil něco ke staršímu hráči, jako mu prostě vrazil po hlave, když to řeknu. Tak to byla vlastně přímá červená, kterou jsem dal. Pak jsem dal červenou za ruku, kdy hráč Podolí vlastně nahrazoval brankáře a jinak to byly vždycky po druhý žlutý kartě. A myslím si, že každý ten rozhodčí ten metr musí podchytit a není to o tom, že by si mohli dovolit asi víc nějakých jako těžších zákroků. Je to o tom, jak jako se ty dva týmy jako mezi sebou mají. Každý ten to utkání je jiný v tomhletom. A v některém utkání prostě člověk pomalu nepískne do píšťalky, když to řeknu. A hraje se férově, třeba i tvrdě, ale vždycky ne tak, aby člověk potřeboval používat kartu. Ale pak jsou prostě utkání, a který třeba nemusí tomu rozhodčímu nějak vyjít, blbě trefí, řeknu, první kartu. To je takový jako taková věc, kterou jako hodně delegáti zmiňují, aby se rozhodčí snažil trefit správně první žlutou kartu. Někdy to jako má opravdu jako smysl a je to věc, která může ten utkání hodně jako buď zkazit, anebo naopak mu pomoct. Ale těžko k tomuhle jako říct. Nemyslím si to, že by bylo nějak jako celkově, když se podíváme na fotbal celkově, v této době, tak už se samozřejmě daleko víc pískají věci a dává se daleko víc karet. I v profesionálních soutěžích, že máme VAR a za každou věc jako já jsem zrovna třeba nad tím přemýšlel, aniž bych věděl, že se mě na to budeš ptát, ale vzpomněl jsem si na utkání z Eura z roku 2004, kdy jsme hráli s Nizozemskem, kde jsme to krásně otočili, že prohrávali jsme 2-0, vyhráli jsme 3-2. A schválně se na to utkání podívejte. A já, když se na ně koukám jako rozhodčí, který píská tady pražský přepol, tak bych v tom utkání dal 4 červené karty za zákroky, které tam padly. A tam nepadla za ten zákrok třeba ani žlutá. A to je prostě ten vývoj toho fotbalu, kam se to jakoby posunuje. Nevím, jestli v té době byli ty hráči tvrdší a vydrželi toho víc, ale prostě v této době už je takový nastavený trend a věc, která dřív se za to nedala ani žlutá karta, tak teď už je to prostě přestupek, za který se dává rovnou červená. Jo, tak my kdybychom šli ještě o x let zpátky, tak jako hráči jako Vinnie Jones a tyhle ty blázni by dneska asi fotbal hrát úplně nemohli, že? Ale jako nemusí člověk jako ani jít nějak do minulosti. Jo. Ono stačí se podívat na utkání Celticu s Rangers. A to je prostě jako za mě, jako když na to koukám, jako rozhodčí. To je zničina. A lidi to tam baví a nikdo to neřeší, že se tam prostě nedávají. Tam taky prostě v těch utkáních prostě to jsou tak jako tak. Nevím, no, když porovnám prostě El Clasico a tenhle ten jako Celtic s tím Rangers, tak v tom, kdyby rozhodčí vlastně, který píská El Clasico, pískal tenhleto Celtic Rangers, tak musí vyloučit asi 6-7 hráčů a snad se to ani nedohraje. Prostě, jo, to je jako naprostá pravda. Ale další bod tady mám. Byla stížnost na nejednotný metr. Že jako rozhodčí prostě v přeboru, že nemají úplně nastavený třeba jako ten metr podobně a je těžký se pak v tom zorientovat. Nejednotný metr na co? No na celkově, jak si jako posuzování nějakých zákroků, třeba co je ještě tělo, co už je moc. A takovýhle věci. Já vím, že k tomu se asi těžko jako vyjádřit, když ty znáš prostě ty svoje zápasy. Já přesně jako mám, samozřejmě jako jsem na zápasech, kdy jsem jako asistent rozhodčího a hodně o tom mluvíme samozřejmě společně vždycky v kabině,
co bych já třeba dělal jinak, co bych jako nepísk, co bych písk. Vždycky to je prostě nastavený hlavně podle toho utkání, podle toho stylu utkání. Jo. Ten metr nemůžeme srovnávat po každý stejně, protože jsou utkání, kdy se hraje o všechno, jsou utkání, kdy hraje, řeknu, druhej s předposledním a to utkání má víceméně jasný průběh. A ten metr prostě se podle mě, já ho taky přizpůsobuju jakoby tomu, jak se chovají ty hráči na hřišti. Mm. Jo. Mám jako rád to, když jakoby moc do té hry nestupuju, abych nechal hrát ty družstva a pak prostě nemusí člověk tolik řešit, jak ty jenom. Říkám, je to hrozně těžký tohleto říkat, protože samozřejmě každý hráč má taky jako nastavený trošku jiný metr, co se týče nějakých jako útoků na jeho osobu, když to řeknu. Jo. Prostě, a taky člověk musí rozlišovat i některé osobnosti. Jo. Tím nechci říct samozřejmě, že by se zvýhodňovali nebo tohle, ale jako určitě, já nevím, v naší tady v Praze hraje pár bývalých ligistů, bývalých ligistů, ať je to Košut ze Spojů, ať je to, já nevím, Karel Piták, tak přístup k těm hráčům ode mě je taky trochu jiný. Ne, že bych jim nadržoval, ale samozřejmě tohle to jsou hráči, lídři, když to řeknu, těch družstev. A potřebuje člověk, aby jim pomáhali s tou disciplínou celého toho družstva. Tam je prostě důležitý potom pracovat s těma jednotlivýma hráčima a pak to není potřeba jakoby nějak řešit metr, jako, když to řeknu. Já v těch mých utkání prostě si to vždycky rozdali na férovku a byly to hezký zápasy. Říkám, já jsem neměl, jako s tímhletím nemám nějaký problém. No. A taky se stane, jako, že netrefím něco, nebo je to ostřejší, nebo něco nevidím. Taky se mi to stalo na Zličíně, zrovna se Spojema. Tam se mi teda povedla úžasná věc, to byl fakt asi nejhorší zápas. Kdy jsem přehlíd jasný loket vlastně na, jak se jmenuje ten klub? Werner. Ano. A on je menší postavy a dost často v soubojích jako padá. A to ne, že by on jako chtěl pískat nebo něco, prostě to tělo na tělo, on jak je menší postavy, tak je často jako na zemi. A tam zrovna na něj byl docela jako faul nebo přestupek, kdy to mělo být i se žlutou kartou a já jsem prostě to neviděl, byl jsem v špatný poziční postavení, nechal jsem to být, ač jsem měl pískat a udělit žlutou kartu. No a tím, jak člověk nad tím přemýšlel, protože vlastně leží, co se tam stalo, tak to pokračovalo dál, útočník z Ličína se dostával do nějaký slibné situace. Obránce toho tam trošku, když to řeknu, nenabral, ale trošku se ho snažil podrazit, on jakoby šel do podkleku, tak já už se připravoval s píšťalkou do pusy a v tu chvíli vlastně, jak jsem měl píšťalku v té puse, jak jsem vydechl, tak jako slabě jsem zapískl. No ale přerušil jsem tím hru. A ten zličínský hráč by šel sám na brankáře. Jo. Tak ty samozřejmě hned tam na mě tak vosy, že jo, já se omlouval, říkám, omlouvám se, chlapě, to moje blbost, prostě fouknu sem do píšťalky. Nechtěl jsem. Takže se normálně faul toho vlastně, protože já jsem mu potom ukazoval výhodu po tom přestupku, takže jsem to jakoby vrátil, kopili ten Zličín kopal potom nějaký přímák. No, góla z toho přímáku nedali, tady by možná třeba góla dali, asi by vyrovnali tímhletím, ale každopádně prostě to se mně jako osobně nepovedlo. A nebylo to tím, jako, že bych jako to nějak pouštěl, prostě občas to člověk i přehlídne. To jsme jenom lidi, říkám taky jako
někdo tam útočníci kopnou vedle míč, vedle branky, tak rozhodčí se taky občas může splíst. A to je dobrý, že to říkáš, protože jako další připomínku jsem tady měl neschopnost přiznat chybu. A teď jsi to vlastně tímhletím příběhem vyvrátil? Tak on taky jako každý... Za sebe minimálně. No, každý rozhodčí má trošku jinou náturu. A já jsem ten, který prostě jako tu chybu přiznal. Když ji udělám a vím o tom, tak to prostě přiznám. Není proč, jakoby... Máme videa na těch přeborech, ten mě vždycky fungujou a tam to většinou jako vidět je. Tak není důvod prostě se za něco schovávat a říkat, že to tak nebylo, když sám člověk ví, že se mu to nepovedlo prostě. S tím se pojí i komunikace s hráčema. Je taky podle mě hodně důležitý bod u rozhodčí. Ano, to je taky věc, která je hodně těžká. Ono je jasný, že mě jako 39-letýmu rozhodčímu ta komunikace s hráčema typu teď si vemu třeba například Podolí, pan Brož, prostě jsou tam starší hráči a já jako kterým je 39, tak mám respekt samozřejmě určitě hráčům nějaký, aspoň vůči některým, když už teda jsem řekl pan Brož, ale s ním teda je těžký občas jako vyjednat, ale my si vždycky potom podáme tu ruku a v pohodě. Ale je potom rozdíl, když to utkání přeborový řídí 22-letý rozhodčí, který píská třeba i líp než třeba já, ale má samozřejmě jako těžší to utkání z toho důvodu, že on si vlastně musí nějak jakoby ten respekt vypracovat oproti daleko starším hráčům. Tak to je potom jakoby taky jako bych to řekl, je to věc prostě, která jako hodně taky jako má nějaký vliv na to utkání. Takže... No, u mě, jako, co já vnímám, je základ, když ten rozhodčí jako vysvětlí, co vlastně písknu v tu chvíli. Když třeba je to sporný, nebo jako kolikrát se třeba někdo cítí ukřivděně, tak jako říct, písknu jsem toho, protože jsem to jako viděl takhle. A setkal jsem se s hodně rozhodčíma, který třeba nemluví celý zápas. Jako, že odmítají vlastně jako s náma komunikovat na tom hřišti. No, tak... Taky někdy písku, nevím co. I když jako minimálně. Jo, teda, jako, ne, jako... Hele, v tu chvíli, když přijdeš a hele, nevím, prostě sorry, tak asi jako se mi to kousne líp, než když se na mě jako já si myslím, jako a... vím, na co narážíš a myslím si, že postupem času a už je to takový, i chtějí, když to řeknu v profi, se k tomu jako začíná přibližovat, že jako je to stejně v hokeji, kdy prostě hlavní rozhodčí vylučuje, přijede prostě na půlku, řekne 22, nedovolený bránění, 2 minuty. Tak něco podobného prostě chtějí dělat už teď vlastně v profi u VARu, co jsem někde čet. Tak to už bude, že jo, protože ty lidi vlastně jsou na tom, my samozřejmě u televize, který na to koukáme, tak nám ten VAR tam přehrajou, že jo, člověk si tak nějak řekne, ale na tom stadionu tam to vidět není, tam je prostě VAR, check, possible penalty, possible foul, tak on tam potom vlastně ten rozhodčí by měl potom vysvětlit, proč to je tak a ne tak. Myslím si, že jako by se rozhodčí jako neměli schovávat za nějaký svý rozhodnutí a prostě říct, co viděli a co pískli. Myslím si, že to jako já s tím teda problémy většinou nemám. Řeknu to. Někdy to odpískám blbě a stalo se mi to v Hostivaři. Ale přišel jsem k panu Procházku, je známe, pana trenéra Procházku, že jo. Tak ten tam samozřejmě, protože to měl být roh pro Hostivaře, já jsem prostě kop od branky. A přitom, jako, to nebylo opravdu těžký, jako by, ale člověk přemýšlí o něčím jiným. A teď ten míč prostě jde jako za tu bránu. Mně se třeba stane pro ně, že do toho skáču, že zapomenu tu situaci. Že vlastně jako ten balon někde jako zmizí v autu.
A já už vlastně nevím, co se jako stalo v tu chvíli. Nevím, je to prostě jako okýnko krátký. Že? Jo, ale tohle jako, jako stává se mi jako rozhodčímu, že si prostě nevšimnu, kdo hrál poslední ten míč. Pak teda se snažím koukat na to, co pomezní, jako jak mi poradí. A teď, když je to prostě třeba na druhé straně a pomezní je na půlce, že jo, tak ten... Vy si vždycky tak nenápadně jako u prsou ukazujete, myslíte, že to nevidíme, ale... A tak samozřejmě jsou nějaký pomůcky, jakoby, a je to prostě, když má člověk nějaký třeba, a to se nestává teda na přeboru, ale samozřejmě nechodím pískat jenom přeboru, občas na B třídu, no A třídu taky, a má tam člověk mladý rozhodčí, který nejsou úplně tak jako zkušený, tak samozřejmě pomáhá jako hlavní rozhodčí tím, že nějakým způsobem ukazuje, na kterou stranu by měl ten aut jít, nebo prostě to je taková pomoc prostě. A stejně tak já prostě, když pískám právě tady třeba na tom přeboru, to bylo, tak se snažím, jako když už nevím, zapomenu to, nebo prostě to přehlídnu, koukám po situaci, nekoukám prostě, že tam může být i něco jiného samozřejmě. Kouknu se na pomezní, tam nic, a teď prostě mi přišlo, jako, tak už člověk jako to rozhoduje potom pocitově podle toho, kdo si jde pro míč a jak se jakoby o to hlásí ty hráči, že jo. Ale tam se o to nikdo nehlásil, šel pro to brankář, říkám tako od branky, a on to byl jasný rok, jo. Teď pan Procházka tam samozřejmě, to byl jasný roh. Po poločase jsme šli, říkám, pane Procházka, se omlouvám, byl to roh, ale prostě já jsem si to vůbec neuvědomil. Co kdyby jsme dali gól? Říkám, no. Co mám k tomu říct? No? Ale přiznal jsem tu chybu, taky jsem ji přiznal. No? Tak říkám, nejsme bezchybní a nikdy asi nebudem. Tak prostě snaha je samozřejmě udělat co nejméně chyb, anebo když už tak, aby nebyly takový viditelný. No? Jsou jakoby důležitý věci v těch utkáních se samozřejmě dějou v pokutovém území. To je prostě alfa omega fotbalu, když to řekneme. Protože to, co jako samozřejmě, co se, jako když je nějaký ostrý faul uprostřed, tak a je tam červenák, je to taky důležitý. Ale ty utkání se rozhodují většinou okolo pokutového území. Penalty, nějaký přímý volný kopy, to je asi to nejdůležitější. A tam si musíš jako rozhodčí dát vždycky největší pozor. Co nějaká osobní rovina? Že taky jsem měl jako tady mezi výtkama vedený, že si jako hráči, trenéři všímají, že nevím, třeba hráč rozhodčí mu něco řekne a ten mu to takzvaně pak dá sežrat, že mu třeba nepísne nějaký faul nebo tak. Asi jsem se s tím taky setkal. Za sebe jako můžu potvrdit, že se to děje. Tak třeba nevím, tomu... jako není příjemný, když rozhodčí píská, si myslím, férově a dobře zápas. A jsou určitý hráči, který i přesto prostě běhají za rozhodčím, říkají mu, co to pískáš, a takovýhle prostě samozřejmě vědí nic z prostýho, ale prostě určitě to na toho rozhodčího nemá jako dobrý vliv. Já nechci říkat, že by se jako ty rozhodčí jako mstili, to je podle mě nesmysl, ale samozřejmě potom člověk při tom, nebo ten rozhodčí při posuzování nějakých přestupků u toho hráče, to třeba může nějakým způsobem zohlednit. A to nemyslím jako nějak jako dramaticky, jo. Co, spíš si myslím, že to tak určitě není, ale určitě na toho hráče jako kouká trošku jinýma očima. Nechci říct, jako, že by mu jako nepísk jasný fauly nebo to, ale samozřejmě jsou určitý situace. Já se přiznám taky, to nemám teda moc rád, když mi do toho utkání byl. Já se nesnažím do toho kecat hráčům, omluvit, tak nevím, proč by hráči měli do toho omluvit mě. A když teď to řeknu na příkladu, když jsem pískal Podolí Bráník
a na posledních 20 minut zápas jako těžkej, si myslím, na rozhodování. Terén hroznej, přímo příšernej na bráníku. Řekl bych, že tomu hrozně uškodilo tomu zápasu. Protože si myslím, že jinak by to bylo úplně o něčem jiným. Tak víceméně za rozhodnutýho stavu 3-1, to bylo, myslím, že 3-1, nastoupil pan Novotný z bráníků a v těch 20 minut, který byl na hřišti, tak prostě tam nebyl hráč, který by toho mě řekl víc za celý zápas. A to tam byl i pan Brož prostě. Tak říkám, to snad nemyslí vážně prostě. No a byla tam situace v 92. minutě, kde si myslím, že tam byl nějaký souboj právě obránce v pokutovém území s panem Novotným a nechci jako říct, že bych mu jako nějak chtěl křivdit nebo to a možná se to dalo písknout i jako pokutovej kop, ale mě v tu chvíli prostě jsem si řekl, že to bylo prostě 50-50 a nechal jsem to bejt. Nikdo samozřejmě jako nic proti tomu neměl, je to moje rozhodnutí, ale určitě jsem tam jako cítil i nějaký jakoby tenhle ten, řeknu, věm o tom, jak se ten hráč ke mně chová celý utkání. Ale říkám, není to o tom, že by se rozhodčí tím hráčům stili a něco jim nepískají. To si myslím, že tak není. Ale samozřejmě potom ta komunikace s těma hráčema je od toho rozhodčího asi podobná, jako on předvádí k němu. A když už potom samozřejmě to přejde v nadávky a tak, tak pak už máme my rozhodčí karty, že? Takže, ale to třeba mě, já s tím problémy jako mi vesměs nemám, abych jako musel tahat za nějaký, řeknu, takovýhle nadávky nebo něco karty. Já většinou opravdu dávám za přestupky, za faule. Jo, to mám radši vždycky, no. Tím vlastně bych chtěl přejít úplně poslednímu bodu. A já mám právě kamaráda, který v A třídě dostal 7 zápasů za nějaký takovýhle slovo, který nebudu říkat, ale prostě jedno z těch horších. Ale furt jenom slovo. A přijde mi, že 7 zápasů, když vlastně A třída přebor, vlastně každá neprofesionální soutěž je spíš jako koníček. Vzít někomu jako na půl roku koníček kvůli slovu, přijde mi to hodně. Jaký třeba ty máš na tohle názor? Já těžko říct, jako já nejsem... U té situace jsme nikdo jako nebyli, jasně, ale jako bavme se jako obecně teďka. Nejsem jakoby člen žádný disciplinární komise. Potom vždycky rozhoduje disciplinárka. Ta disciplinárka, tak má každá... Ať je to disciplinárka tady v Praze, ať je to disciplinárka u nás na okrese Praha Západ, tak mají určitě nastavený nějaký, když to řeknu, hrany nebo mantinely, podle kterých rozdávají ty tresty. Ono v poslední době se to stává docela často a je to právě vůči mladším rozhodčím, že se dost užívají tyhle ty hrubý slova a některý ty mladší rozhodčí se to třeba i bojí jakoby řešit na tom hřišti, takže možná proto ta disciplinárka potom přistupuje k vyšším trestům, aby to jako zjednodušila potom v těch soutěžích tím třeba mladším rozhodčím, kterým jako tohleto samozřejmě nevím, někdy se toho prostě jako bojej zbytečně, ale samozřejmě, když porovnáme, že hráč v emocích pošle rozhodčího do oněch míst a druhý hráč zlomí soupeřovi nohu, tak si myslím, že by samozřejmě měl být daleko vyšší trest za tu zlomenou nohu, než za to, že ho pošle někam. To je prostě určitě můj názor, ale ten se jako nemusí stotožňovat úplně jako s názorem té disciplinární komise. Říkám, vždycky o tom rozhoduje ta disciplinární komise a jako
pro každého to je nějakým způsobem zábava. Jak pro ty hráče, tak pro ty rozhodčí. A já vždycky, když už právě začínám, řeknu, ty emoce stoupat v tomhletom, tak se snažím tohleto vysvětlovat i trenérům, hráčům. Říkám, ale furt jsme na fotbale, to zábava, tak se pojď bavit a ne tady vymýšlet a nadávat si. A většinou to jako pomáhá. Někdy to prostě už nejde, ale samozřejmě ten trest byl ostrý, a myslím, že vím, který to byl, ale prostě takhle to rozhodla disciplinárka. Já jako rozhodčí jsem řekl na to svůj názor. No, jo, to mě zajímalo. No a teď do nás. Co bys třeba hráčům jako nejvíc vytknul, nebo co bys třeba jim chtěl jako vzkázat? Jako ono to je dost, co má člověk jako rozhodčí říct jako hráčům. A teď máš tu šanci. Mě tady postavil trošku do takové role, jako, že jsem tady jako nějaký jako vyslanec rozhodčí. Tak já jsem zkusil. Já jsem teď většinou, jsem, jako chci říct, že to, co jsem říkal, tak to byly moje názory, jo. Není to názor. Jo, tak jak má každý jako na profilu na Twitteru napsaný, že moje názory reprezentují moje názory a ne názory. Přesně, každý druhý rozhodčí by tady třeba řekl o něčem úplně něco jiného nebo to, ale tak, když se mě ptáš na tohle, tak já to vemu víc obecně, vemu to i z pohledu jakoby toho předsedy okresního, jakoby té komise rozhodčích, co dělám na Praze Západ, a myslím si, že největší problém hráčů, a je jednou, jaký to je soutěži, tak je disciplína, respekt k nějakým mladším rozhodčím a nějaká tolerantnost. To jsou, myslím, že tři hrozně důležité věci, které některým hráčům prostě chybí. No. Tam jako tolerance prostě je myšlená v tom smyslu, že každý je člověk, každý dělá chyby, i rozhodčí může udělat chybu. Disciplína, to je jasný prostě, proč si nadávat, a respekt, prostě to by mělo prostě být u každého fotbalisty. No. Takže to jsou tři vlastně důležité věci, které si myslím, že lze vytknout jakoby hráčům napříč prostě soutěžem. Mm. Jo. No, teď se bavíme jakoby víceméně o dospělých. Když se zaměřím jako na mládež, to já už teď teda na tu mládež moc nechodím jako rozhodčí pískat, ale taky jsem samozřejmě začínal na mládeži a chodil jsem často na mládež, tak tam se v úvozovkách říká, že pískáte rodiče. A tam to všechno podle mě začíná, jo. Protože když člověk píská 8-letý, 9-letý kluky, který se tam prostě chumel běhá za míčem, a teď tam prostě se stane to, že se dva srazej a ten rodič toho kluka na vás začne řvát, že jste čl a to je jasná penalta, a přitom to vůbec takhle není a byl to prostě normálně čistý souboj. Tak myslím si, že potom tady to úplně všechno začíná. Protože ten hráč prostě slyší svého tátu, jak mi tam nadává a úplně nesmyslně prostě. A já říkám prostě to Tam jako vždycky, tam si myslím, že se láme jakoby ten chleba. Jo. Ne, že chlebu, že by se to dělo v pořád, ale děje se to, si myslím. A někdy je opravdu horší a těžší pískat nějaký 8-letý děti, než řeknu tady B třídu. Mm-hmm. Protože tlak rodičů je daleko prostě větší na toho rozhodčího, než prostě tlak hráčů a nějakých funkcionářů. Ale strašně to uteklo. Já vždycky na závěr dávám takovou nejtěžší otázku, takzvaně volný prostor.
Kdybych chtěl třeba něco říct za sebe, něco předat nějakého jako fotbalového tady pražského světa, co třeba tohle může sledovat, co by to bylo? Tak jak jistě víš, tak co se týče rozhodčích, tak je nás hrozně málo. Bez rozhodčích se fotbal hrát nedá. A já prostě bych jako apeloval na nějaký prostě mladší, třeba i hráče, dorostence, který, nechci říct, že nehrajou jako nějak dobře, ale prostě který nemají třeba tak vysokou soutěž, nehrajou jako s tím, že by třeba potom hráli někdy ligu, tak aby nám třeba v tom pomáhali, aby se taky přihlásili jako rozhodčí, protože o tom víkendu mají jenom jeden zápas, druhý den by mohli být k dispozici na tom hřišti, poznají to i z druhé stránky, takže já bych hlavně apeloval takhle na ty mladší hráče, aby zkusili jít nám pomoc v této, si myslím, nelehké úloze, která jako rozhodčí určitě je. No, to můžu odsouhlasit. Dobře, tak ještě jednou moc děkuju za upřímnost určitě a děkuju, že jsi dorazil. Já děkuju za pozvání a doufám, že se někde potkáme na hřišti.